říkal, se ještě nikdy neslyšel. Tak se to co to má, kdy to do toho? Nějaký vtip. Václav Havel jede z Bratislavy do Prahy po D1. Jeho řidič má na šlápku 130 hodině. Plouží se. Jed, říká prezident. Musím být za chvilku v Praze. Nemohu to bych taky mohl přijít o papír. Prosím tě, sedni si dozadu a pust mě zavolat, říká Havel. A uhání 200 na Prahu. Staví ho policajt, koukne do okénka a odmávne. Můžete jet? Velitel se ho ptá. Proč si ho neskontroloval? Ty vole, to musí být zvíře. Sedí tam, kouří Marlborky, čte noviny a Havel mu dělá řidiče. To je blbost. A ještě tenhle. Přijde policajt ke koleji, rozloží skládací metr přes koleje a potom se na něj sedne. Ruce z hůra, dělej! Dělej! Já jsem